Tak tohle je fotka z mého animovaného filmu. Tohle je hlavní postava. Ona chodí okolo a pro mě je věc kolem sebe. Pak zase odejde. Je to takový ekologický film. Obrázky si maluju sama, nebo případně teda fotím. Vždycky hýbnu s tím, co chci, aby se hýbalo a vyfotím. No, tohle dělám celý den já. Artik je dětský letní filmový tábor, kde se učíme filmovat. Tenhle tábor proběhl dvakrát. Na každém táboře je nějaký téma, na které se točí. Vlastně cíl Artiku, nebo aby nás naučil, nebo se nás přiblížil k filmu a aby jsme třeba později mohli točit i doma. Nebo vlastně po tom táboře, aby jsme se naučili v různých situacích improvizovat a nahrazovat třeba tyč, moc na to. Vlastně, akorát, když se točí doma, tak chybí někdy motivace. Na Artiku náš zdravotník nás hodně spal jako různýma sladkostma. Tohle náš zdravotník, když. A vlastně, no takže, vlastně každý filmař potřebuje nějakou motivaci. Tohle vlastně téma tábora byla ekologie, kde si vlastně všechny tři skupinky, na kterých jsme byli rozděleni, si vybrali nějaký příšery do těch svých filmů, že se tam možná spojou jako film a příšery, nebo já nevím, ale použili tam třeba různý příšer, jako prosím, jak to člověk. No a na Artiku bylo vymýšlení scénářů asi nejnudnější věc. A ono většině lidí potom začaly docházet nápady a z nudy začaly zabíjet všechny ty hlavní postavy, takže to je. No a když už jsme šli konečně točit, tak ne všichni měli nějakou práci a ty, co neměli, tak jako tak různě koukali a chceli třeba půjčit kameru, ale po chvíli zase vrátili, že je to nebavilo, no. Tohle je ukázka už jednoho toho filmu a tenhle vlastně film použil metodu kinoautomatu, kde vlastně na konci si divák mohl zvolit svůj vlastní konec, tady to teda není moc dobře vidět, ale ještě z natáčení. No a i u filmu je potřeba si zakouřit a dát si nějaký odpočinek. No tohle už jsou ty jedny z příšer, který účinkovali v těch filmech. A oni vlastně to je jejich pauze a oni jsou oblepený i zlepou a iglitěm. Takže oni se z toho nesměli vlastně slíct, aby se pak nemusela znovu na ně lepit, takže největší riziko bylo třeba, že se mu bude chtít na záchod nebo něco takového. Mimo natáčení jsme vlastně měli různý filmový programy, kde jsme se učili o ose, úhlu, no a pak různý záběry, detail a velký selek. Pak jsme měli takovýhle doplňovačky, kdy jsme měli doplňovat různý věc, aby jsme se dozvěděli něco víc o tom. Tady jsme animovali vlastně stěnu, kde jsme malovali a vedoucí měna vlastně to filmovali a křičeli na nás, ať to děláme ještě rychlejší, než jsme to dělali. A vlastně jsme ani nevěděli, že to není povolené vůbec od majitelů, to vlastně čmárat na tu zeď. A až potom jsme se to dozvěděli, teda já až po konci tábora. Ale jsme to ještě museli všechno uklidit. Taky na Artik přijel profesionální kameraman, který ukazoval, jak se pracuje s tím natočeným filmem.
A mně se teda nejvíc líbilo, že ukazoval, že ten film je v takové krabičce a musí se dát do speciálního stanu a z té krabičky dát do jiné krabičky, aby se to mohlo, jako aby se to nepoškodilo. No a taky přijel Lábus. Moderoval právě úplně. Taky jsme měli na Artiku různý výlety. Tady jsme zrovna šli venčit Jetyho. A když jsme šli kolem zoo, tak jsme se taky dovnitř podívali a ty se známe s dvěma medvědama. Pak jsme měli taky další výlet. Měli jsme jako všechno jít, kdy jsme měli vystoupat na takový kopec a tam jsme se bavili jako hodně o budoucnosti, o našich budoucích důchodech a o konci světa. A jestli se vůbec těch důchodů bežím, nebo tak. A potom, co jsme se dozvěděli něco víc o vlastně ekologii, tak jsme zjistili, že nám kuchaři v kuchyni podávají geneticky modifikované potraviny. A takže jsme se proti nim zepřeli. No a takhle to dopadlo.